bacha, co děláš? Not food, not food. Takže my jsme tady, ty pičo, já vypadám jak vole krokodil Dundee. My jsme tady právě ve vesnici, která se jmenuje asi nějak tak Lamjong, nebo něco takového, Kamjong. A já vám ukážu výhled, jo? No to je asi vůbec není to vidět, ale tady jsme se nachálovali. Tady s pejskovým kámošem. Filip mu teda nepustil ani kousek krekru. To bys stejně nechtěl. Vypadal, že by si dal? Stačí, že živím jeden krk. Teda 2 krky. Jak to myslíš? Můj a tvůj. Aha. Bobíšku, ty s námi nemůžeš jít ale. Ty musíš dát mamku. No kde máš mamku? No konečně. Fuj. Co ty? No ty jsi žral teď hovno a teď mě chceš olízat, jo? Takže čau lidi, my jsme se teďka teda ubytovali v našem dalším guesthouseu. Paní byla moc milá, což je teda docela zvláštní, protože tady moc jako lidi milí nejsou, mi přijde. Nebo aspoň ty majitele těch guesthouseů, že ne? Ne, včera byli hrozně nějaký nepříjemný, nebo... Jako kdyby nás tam nechtěli, no. Když jsme tam přišli, tak koukal do telefonu, když jsme odcházeli, že bych mu rád zaplatil, tak pan na mě udělal gesto Fakt? a nic mi neřekl. Tak asi telefonoval, se vyrušil. Ne, netelefonoval, říkal tam trávu. Ale lidi, já vám musím ukázat výhled, jako protože tenhle výhled. Tamhle je Manaslu, myslím. Takže dobré ráno. Jak jsme se vyspali dneska? No, já teda nic moc, protože mi bylo fakt, nebo v noci mi bylo fakt vedro. Ale ráno mi byla zima, protože jsme stávali v 5 hodin ráno, abychom viděli východ sluníčka, který jsme neviděli, protože ty hory jsou vysoké a prostě to nebylo vidět. Dobré ráno. My jsme zase na cestě. Kolik je hodin? Kolik je hodin? Čas 6:53. 6:53. Dobrý čas. A jsme tady na tom krásném místě. Všude kolem jsou hory. Jak to teda tak nevypadá, teď je tady bagr, ale... A v kolika metrech nad mořem jsme? 2200? Ne, teď jsme už nějak 27. Wow. A jdeme do 3-2. Ne. Jdeme do 3-3. 3-3. No, lidi. Máme to nějakých 20 km dneska. Pohodička celý den. Ano. Dneska jsme měli v pokoji pavouka. A měli jsme na ubytování 2 krásný pejsky. Teda, jeden krásný. Jeden byl krásný. Ale byl roztomilý. Namaste. No, ale myslím si, že místňáci moc nemají rádi kamery, tudíž to teď musíme vypnout. What?
A big group of people walking? We didn't met them. No, okay. Fine. Potato. Potato? Yes. Okay. Meat is inside or no? No, No. potato. And Potato. potato. And this is? Donut. To je taky hustý. My jsme tady teď u nějakého chrámu, dáváme si donut, ukáž. Dáme se nějaký zevlomem a tam je výhled na hory. I know you desperate for a change, that's the been God. But the only real change come from inside. But the only real change come from inside. Ze strany hippiezáce, vole. Takže právě jsme se ocitli v největším Gringotownu široko daleko. To je prostě jenom atrakce pro bílý tady podle mě. Nebo zase bude sprintovat do kopce. Eva bude sprintovat do kopce, takhle po kávice hezky. Juicík jsme se tady dali. No. A mě něco tlačí. Tady budou dobrý hajzly podle mě, osraný. Hotel Kamala. A je tady Hotel Trump. Takže ahoj lidi. Teď jsme měli véču. Já jsem si dala smažené nudle a Filip si dal dalbat, což je speciální tady nepálský pokrm, který se skládá z čeho? Z rýže, brambor a čočkový polívky. Je to čočka, rýže, brambory a ještě nějaká zelenina k tomu, smažená nebo co? Co se ti tady líbí? Řekni mi nějaký tvoje pocity. Přesně dej to dál ode mě, ty. Takže dobré ráno, lidičky. My jsme se dneska s Filipem probudili s výbornou náladu, viď, Fili? No trošku jsem ho seřvala, protože dělal bordel a řval tam, když tam všichni spí, ale tohle. Co ty hlečíš? Jo, protože Filip, vole, já mu říkám, buď ticho, nemluv nahlas. A Filip, Eva, ne. A schválně mě chtěl nasrat, tak mě nasral, máš co jsi chtěl. Jo, když tam ten bordel radši zabírat nebudu, tak. Je 6:12 a za 4 hodiny máme mít snídani. Tak jsem na to zvědavá, jestli vážně bude. Už chceme jít jíst a jít. Postavil si někdy věž z kamenů na hezčím místě, než je tohle? My teda máme, myslím, že 3. den na cestě, ne, kecám, 4. den na cestě a máme tady nádherný výhledy. Tamhle je Annapurna 2, tamhle je Annapurna 3 a někde tam vzadu za mrakama je Annapurna 1. Já to tady úplně miluju, prostě právě jsme šli random po silnici, nikde nic a najednou prostě tam sedí bába a má tam občerstvení. Má tam limči, žrádlo, vajíčka, jablka, všechno.
A teďka jsme šli tamhle kousek ještě víc nahoře a tam prostě je reálně restaurace. Takže já to úplně miluju, fakt. Takže ahoj. My jsme teď tady v hotelu. A jak můžete vidět, je tady krásné teplíčko. Vůbec tady není zima. Co to máš? Se to trošku přehráváš, Ne, mě je fakt hrozná kosa. Zítra půjdeme nahoru k jezeru do asi 4,5 tisíc. Budeme stavat asi tak 4:30 ráno. A bude to vážně maso. Jako já vypadám už teď, že jsem třeba umřela. Takže lidi, my vycházíme na náš skvělý výlet. Vole, 1000 výškových hor. Kolik je hodin, Filipe? 5:11. Já jsem se probudila hezky s rýmičkou. Ale to nevadí. Můžeme jít, lidi. Ahoj, jdem na to. A probudili jsme se s takhle krásným výhledem, lidi. Takže my už jsme na cestě. Mně to teda moc nejde, ale tak to jsem asi čekala, že jo? Podívejte na ten výhled. My jsme podle mě už třeba 100 výškových, vole. A zatím je to taková příjemná cestička docela. Takže čau lidi, kurva. Právě teď jsem ve výšce 3700 metrů nad mořem. To je takový lečil spot, ale já se nesednu, abych už nevstala. Podívejte, prostě východ sluníčka. Čau, jsme v 3800 metrů nad mořem. Momentálně jsem se tamhle ztratila. Šla jsem až tamhle za kopec, protože Filip prostě mi furt musí utíkat. Vlastně 3 značek, no. 3 značek na rozcestí si prostě Eva nevšimla. Ale já jsem si... Proč? Protože Eva kouká do telefonu. Ne, to není pravda, jsem viděla ty značky, ale ta šipka vedla tam, tak jsem šla tam. A najednou si všimnu, že jsem trošku mimo, takže jsem se tady musela drápat, vole, do svahu jako kráva, ty vole. Kycáj si přišla stejnou cestou jako já. Jo, ale drápala jsem se... Ty taková pohádkářka, Evo, ty vole, radši jdem. Drápala jsem se do svahu, vole. No. A kolik nám zbývá? 800 metrů výškových nám zbývá. Ty vole, já ho zabiju. Tak já jsem ve 3900. A zatím je to docela v pohodě, mám teda už docela těžké nohy. Protože moje tělo to moc dobře nezvládá, jako tu výšku. Ale dá se pořád, no. Za mnou je nádherný výhled. Krásný, chce se mi trošku kakat. Což je maličko problém, protože nemám žádný toaleťák. No, tak zase za 100 metrů. Takže právě jsem ve 4100. Víš, jsem nikdy nebyla. Trošku se mi chce kadit. To jsem možná chtěla už předtím, ale teď se mi chce ještě víc. A tak no. Před chvíli mě předběhl nějaký tady Nepálec, ve který ten kopec reálně vyběhl, podle mě. A tak no, zatím to docela jde, uvidíme za dalších 100. Takže lidi, jsem už ve 4,2. Výškovka se trošku dostavuje, ty vole. Je mi slabo od žaludku. Je jako na blinkání, no. Začíná se jít fakt na hovno. Ještě 400 metrů, vole, výškových před náma. Čau. Je 4300. Filip jde za mnou výjimečně. Dal mi náskok, protože jsme právě byli tamhle v té boudě, tak tam jsme byli na čaji a na količce a
Ty vole. Dobrý, úplně mi to dalo druhý dech, nebo jak se to jmenuje. Už jenom 300 výškových metrů. A jsme nahoře. Jupí! Na 300 nejtěžších. Ale. Jsi pesimista. Tak lidi. 4-4. Jak blázen to tady šajní. Tak, 4,5 tisíce. Jako už se začíná docela být fakt námaha. Už jsem si musela sednout normálně. Jako výškovka v pohodě, zatím musím říct, ty vole, není mi špatně vůbec, jdu pomalu. Takže... takže to docela jde. Tyva, tak teď jsme nějakých 70 metrů pod vrcholem. Jsem to asi trošku přecenila teď, ty vole. Jsem řekla, jak je to v pohodě, vole, a za 5 minut později je to v piči, no. Těším se, vole, na další rundu količky a mátového čaje. Lidi, dokázala jsem to. Jsem tady. 4600 plus metrů nad mořem. Jsme tady. Výhled stojí za píču, protože jsou všude mraky. A to je jedno. A klimatizační hybke. Pěkně na pohodku. A teď musíš říct, ale pane Frodo, to jezero je za vámi. Řekni to. Co? Řekni, ale pane Frodo, to jezero je za vámi. Ale pane Frodo, to Jezero je za vámi. za vámi.